Vážení diváci, vítejte u dnešního videa. Dnes se koukneme na fakta a zajímavosti o ČSA, tak začínáme. 1. Je to 5. nejstarší aerolinka světa. 2. Aktuálně má 2 letadla, OK Heu a OK 100. 3. Největší letadlo, co by ČSA provozovalo, byl Airbus A330 společnosti Koreaner. 4. Největší nehoda ČSA se udála v syrském Damašku. ČSA je aktuálně v insolvenci. 6. ČSA ve své historii provozovalo i linku do New Yorku. Linka byla provozována Airbusem A310. 7. Očekávají se nová letadla Airbus A220 a Airbus A321. 8. Má code sharing se Smartwings. 9. Celý název zní české aerolinky. 10. Původně se ČSA jmenovalo Československé aerolinky a také Československá státní letecká společnost. Tak a to je všechno. Doufám, že se vám tohle video o ČSA líbilo. Uvidíme se u dalších videí nebo uslyšíme možná na tomto kanále. Čau.